Pozor! Poď, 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 poď. Poď, Miro. Poď, poď, poď. Poď, Miro, poď. Jeď! To tak sa či to lehké. No to je nič, ktorý bez toho by sa neudržil. Točíš ho, jo? A i ta hadica to má, jo, i ta guma kupala. Malanek to proti rancu, ty kvapitu. No. To jde, a to nebyl zvonat. A to nebyl zvonat. A to nebyl zvonat. Pojď, Miro! Pojď, Miro, dělej. Pojď. Pojď, natáhni to. Dělej, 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 rozej to. Natáhni ty nohy, pojď si bíjet do noh, jak mě. Pojď, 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 pojď. Dobře, jdeš, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. A rozběhni to. Dělej, dělej, dělej. A jed, Miro, přidej. A drží. No je, že oni to mají přesně ten box, chápeš? Přesně, vole, ten box na ty hadice nahoře. Já to dělal tomu. Pojď, pojď, pojď. A on to má krásně smotané, ty vole. Dobré, dobré, dobré. On to má to natrénované. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pojď teď! Pojď, pojď, pojď. Přijde ale Mirouš! Pojď Miro! Jeď, jeď, jeď! Pojď Miro, dávej! Dělej! Pojď, 50, ne? Pojď, pojď, dělej. 4 minuty, dělej. Pojď, Miro. Dělej, dělej. Dělej, nárví to, už je konec, Miro, pojď. Pojď, Miro, dělej. Dělej. Za čáru a vrátit 4:20, se. Dělej. Pojď, Miro. Dělej, nárví to. Natáhni ten krok, dělej. Za mnou, pojď. Tak to už pobíjí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rychlý to, už je konec. 12, 13, 15, pomož si rukama. 17, tak, pojď. 18, 19, 20, pojď, pojď, pojď. 21, 22, 23, běž jenom špičkou, 24, nohu tam nedávej celou. 25, 26, tak, no. 27, 28, přidej.
Rychlý, rychlý. 31, 32, 33, 34, paráda, pojď. 35, 36, 37, 38, 39, 4, dělej, dobrý čas, 5 minut, dělej. 2, 3, dělej. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A dělej nárvi, ty to přeběj. Pojď, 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 pojď. Pojď, dělej, ty vole, pojď, pojď, pojď. Tak to jde rád. 5, 40, 39, takže Tomáš to může vyhrát. Tomáš, tak Tomáš jde.